probably a little bit. Also bei Heide ist es bisschen anders, da wird so. Není. Co? Myslím, že ne. Co ne? Já říkám, že Praha je víc nebezpečná. Jo. To je fůra. Of course. Thank you. There's people waiting for a train. Let's get it on the other side. Jo. Výborně. It looks like we're supposed to be fast. Yes. Já se vůbec nechci domů. Jo. To tak zůstává. Something's coming now. Other way. No. I'm gonna have a cigarette. That's good to know. What were you saying before? Že to je dobrý, abys to máš nafilmovaný, jak to říct. Protože už kouřit nebude. Tak by mělo památku. Počkej, jsi nebyl? But we got off on that side. Když jsme přijeli tam, že jo? I think that means if you go down here. Yeah. Maybe we should ask somebody to be sure. I'm positive we got off on that side. Of course. Vždycky, tak je. Musí to být. Praha je tam. Vlastně znamená, že máš to sandál? Jo, já ti udělám kartasy z těch toho, co jsem koupila ti. Cool. Víš, jaký, jak jsem koupila taky ty divní kalhoty? Když to udělám krátký, to je dobrý, ne? Jo, maybe. They have that big crotch. No, to se tě nevadí, ne? Jo. Co když to každý kalhoty dělají? Myslíš? Já to vím. Ještě chutná to tvoje sedáko. Dobře. Když se zhájí? I like these, the, I know. I like the clouds here. Zdarem. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8835 linky S7 ze směru Beroun do stanice Praha hlavní nádraží přijíždí na kolej číslo 4 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. It's coming now? No, here it is. Nice idea.
Příští stanice Řebnice. What was your favorite things about it? That was what I...